Však jde hladce? Jasně. Hele, neměli jsme něco domluveného? Teď není ta nejvhodnější chvíle. Přečtěte skleničky. Hádej. Nebaví mluvit furt o sobě. Co jsi dělala po škole? Dělala sochařinu? Ve volném čase. Tady se mi ale fakt líbí. Dámy? To je ale nádherný večer, co? My s Janou jsme skvělý tým. Máte krásné náušnice. To je ametyst? Růžovej safír. Tak to pardon. Přišla má chvíle. Nezapomeň říct mé ženě, prosím tě, že přijdu pozdě. Proč se na mě díváte? Co čumíte? Zavolej mojí ženě. Chceš, abych zavolala tvojí ženě? Jano, nemůžeme být všichni umělci. Ty tohle vůbec nepotřebuješ. Pro tuhle galerii si právě teď udělala mnohem víc, než co bys kdy dokázala svýma výtvorama. Takže po všech těch měsících. Ale líbí se mi tvůj Ela. Když už o tom mluvíme, je tady tak... Řeknu to tvé ženě. Všechno jí řeknu.
Milačku, takový realismus. To jsem ještě neviděl. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak co na to říkáte? To je fakt super. To je váš nápad? Ano. Matko, přišla inspirace. Nejspíš v konzumu dnešní společnosti a jim vlivu na jednotlivce. Je to dokonalý. Kdy uvidíme další díla? To je fakt super.